upečeme tvarohový koláč Hanka. Je to ze sešitu receptů maminky paní Kolombový. Ten jsme si celý ofotili. Horko těžko jsme z toho rozpitýho papíru vydedukovali ingredience. Ty je najdej sepsaný v popisu videa. Postup uvedený nebyl, takže jsme museli improvizovat. Na tmavý těsto promícháš všechny suché ingredience. Přidáš změkný máslo, vejce, mlíko a začneš míchat. Za chvíli pak zjistíš, že to vařečkou nepůjde. Vemeš to do teplejch, a je dobrý, když je předtím neokejchal gibon nakažený cholerou do sucha. Pak se pustíš do světlého těsta. Zase si do mísy nasypeš všechny suché složky a metličkou rozmícháš. Přileješ olej, přidáš dvě vajíčka a trochu mlíka. Tohle těsto je řidčí a rozmícháš ho normálně metličkou. A teď tvarohová náplň, co půjde mezi kozy. Tvaroh, cukr, puding s pravou vanilkou, vanilkový cukr a myšuge. A teď to celý složíš. To tmavé těsto připomíná konzistenci těsto na linecký. Prostě ho do pekáče vymačkej až do krajů. Na to naléš tvarhovou náplň a stěrkou to hezky roztaháš. Prostě nějak, aby to bylo všude úplně hladký, to být nemusí. A nahoru jde to světlý tekutý těsto. A to si zase po celé ploše rozjedeš stěrkou. Šup s tím do trouby. Spodní horní 180 stupňů 40 minut. Takhle hezky do zlatohněda. Necháš to schladnout a nakrájíš. Mě to paní krájí na větší kusy. Mě z těch malých totiž bolej ruce, jak si je furt beru. Hezky v sobotu po obědě ke kávičce nebo v neděli ráno s mníkem. Tak čau.